Zdá se ti, že přibral. Zdá se ti, že to cítějí zajmítý. By to chtěl dělat, že? Co? Tu hadu, že si tam šponu. Můžeš udělat. Co? Můžeš to trochu myslím. Co to vyšlo? Určitě. Já mu tam nechci právě chodit. Jo, klidně už Kozičte. Berňo. Stejně už ho budu dávat svítit zase. Jo. Tak šponuje ty rty. Ne, ještě ne. Myslíš, že má hlad? Myslím, že. No, už je 16:47, že? Tak kdy budete papat? Ne, nebudeme. Bude dávat po sestřička. Aha. Musí vydržet. Ale třeba kadí. Tlačí bobíka třeba. To bude herečka. Ale pohled, jo. Můžeš. Co? Můžeš. Jsem si hrozně, že když jsem můžu pohnout. Třeba bych nemohl tak spát vůbec. Ruce u sebe, nohy u sebe. Bych neusnul. Kníže. Už kníže úplně. Taky. Buď spího nebo brečí. Vykládat básničky. No, Si užijete. to jo. Nic, půjdeme. Pojď, necháme ho jít. Stejně bude papat cokoliv. V pořádku. Co? Třeba to vadí. Čtej se. No tak to musím hladit. To pátě, když ho vidím. Jako běží od něho, když plače. Doma může Můžeš. Můžeš. Nebolí nic. A chytnu po hladě, že můžeš radit. Ho pohladně. Jsi špatně. Je to v intervalech přesně, že? No já mám taky hlad přesně v 11. Pravidla musí být všechno.
Ještě budeš natáčet, neboj se. Prosím, tak mám kousek. No, přesvědčíte, že je to cool. Ano. Paní nám nevěřila. Tam trlíka. Ježišmarja, to takový. Tak nepravdu, no. Kakaný. Ježišmarja, Paťo. No Paťo, fuj. Co jsi to udělal? Co jsi to udělal, Paťo? Nemá rostlinu jak tak tvůj taťka? Ježiš, nevím. Má přece taťka. Ne, má nožičky Má jako na noze. tyčka. Ale taťka má. Ne, má dlouhé prstíky na nožičkách. Jsi šel poprvé vyplakat, že? To vypadne. Prděš. No, teďka brečí. Za 15, za 5 bude dál. Prděš. Já jsem si taky zapomněl, když ten foťák. Já jsem si zapomněl ten foťák. Já to měl na to, Ano, no. na tu modrý. Světlo, no. Na dovolené, že? Ano. No, co by se hodilo i nám? Od malinka se No. používají, že? Se používají, těžko říct. Ano, jak Ale nemáte záč na skle. Ten taky. Necháme ho být. Žučičku, tak se to tam nepokazíš. teď podívej aspoň na prstíky, ne? Teď jsem neviděl. Jak už si do toho rýpe. Všecko řekni, má, pouští to jim nachystat. Já mám tady ještě mlíko, držím jak... Máte jo, já mu zrovna dám. Tam mám na stejninku dvě takovou papel. Tam na stejninku má takovou nějakou čočku. Jak se tím říká, znamínko. Tam jsem to nestýdal. Bude papat, tak ještě si podívej, jak špatka. Ručička ti chutná. Mamka ti tady navařila. No. Abych se taky šel lehnout, než abych spát. Ještě by někdo klidný. Už, co já pošlu. No. To je servis. Bože, to je servis. Pěkně tahá. No. Varia. Dobré. To mamka navařila dobře. Co jí to dalo sil, že? Než to vymačkala. No. Připula.